zadní čestu. Zadní, teďka to řekneš na zadní. Ne, kecám, já tam nedolít. Sem. A mě týpek trefil ve vzduchu a mě zpomalil, prostě já tam nedoletím teďka. Já mám tady se kvěcko! Držu mu! Vyhlte mi prdel. Tak tady jsou pode mnou. Jde nahoru. O minus 100! Ale prosím! Počkej, neposuji úplně. Tady, já nemám matru. Craig, kde jdem? To tady, nice! Necros, bitch! Bys velkem. Nice, ty pičo! Já jsem do... Já ho přejedu! Ježička, mohle, to čuj za film. Minus 90! Já jsem celou domů nemám matra, já jsem chodil prostě bez matra. Ten nad náma! To je žena posraná. Nejsou ženy, nejsou! Padáte! A minus, nebude! Uňa, kde jsi to? Velkou si pojď! Muži! Ženy. Ani já to nemyslej, ok. Juki, nebuď žena. Já jsem žena. Čau? Lilku, ty prijeban. Proč se mi nedá sprintovat? Dobra. Pojď sem bus, já dám spolušet. Skurma, tě vylejzrovali. Jdu pryč. Tady je. Pomoc. Já jsem tady, já nevím, kde jsou. Tady je víc tří. Jo, je no. Box, Lilku. Nepočuji Lilku. Lilku, teď ne... Buď žena, Lilku! Lilku, pičo, ženo! Do, Držím! Zvedej! My nejsme, Lku, ty po dnešku nejseš. Kuchta ti bude prosit o trio, až mu ukážeš záznam. A oni nemají, mám to už jen jenom. Nemá. A tady je poslední, by the way. Čekaj, já to potřebuji zdělovat, kámo, keď mě zabije, tak... DEAD! Čekaj, já budu to zdělovat. Je dole. Nenápadnej retake! Mám haj! Mám haj! Jedno sta hlavou. Co to děláš? Žiju! Mám haj! Udrž tak, muž. Ty kokotko prijebaný, ty seš najebaný. Hej, kroketko. Co tady dělá? Teď! Hej, já jsem nahej, chlapi, asi. Jojo, chlape, ty to držíš pevně jak skálu. Hej, hoši. Drž haj, konek. Já jsem dead, co to děláš, pičo? Co tam děláš, kamo, co tady děláš, do ně, ty smrde vyjebanej. Ježiši. To držíme tady muži. Proč jsem jediný a spadl, vole? Proč já? Sprejem jako žena. Je
Lilku, teraz... Čo si zrobil? Neviem, čo je na kamo teraz. Lilku, si žena! Kurva, dostavil jsem! Domčeky, on jde bradavice, on jde bradavice, on jde bradavice. Išel bradavice. Nejsme muži. Ne, v pohodě, to máme jak nic. Nemáš tam vše. Nemá matro. Běžte! Zeď, zeď, zeď! Počul nějaký, nějakou zbraň. Pumpa! Já nemám žádný šíly, ale tady. Ok, mám dobrý lůd, jak svině. Kurva. Spíš bradavice, Lilku, spíš bradavice budou. Dva minus 60 asi nejspíš. Ježiš, kámo, proč by to dělal? Dostal, minus 60. Mělou se. Knock, knock. Jdu za tebou, Lilku? Dead? Nemám hápka. Shake, shake, shake. A mě tady v tom baráku, ticho. Všichni ticho, nemáme dead. Jak jsi řekl dead? Kamo, až před půl hodinou. Co? Legendárna pumpa. On má legendárnu pumpu, ten domen. Já mám kouly! Legendárnu pumpu a krešpedi, takže jako... Nemají šancu. Lilku, buď muž! Buď muž! Mám tam nok čápka! Jde. A to je blok, kako tady vaj. Asi tak. Kolik toho máš? 200 IQ actually. Lilku, umři na oheň, ty budeš mít víc. Neumře. Ty demet. A budeš mít 30, bro. Kouby! BOOM! Hoří to, nice. Připravte se na válku, teďka budou bídný časy. Tady bejská, tady u mě box! Bacha, Joky, ty kokote! Jít! Jo. Meow. Hoří. Needitujte okna. Kam jim tam hodím kouly, počkej. Piče drát.
máte jedno snapper jako z vás, prosím? Ne. Oni nám to, ale to, ono to drželo na jednu, my to menší. Ne, to dobrý. Já jsem to reconnector, tak bys to nepracoval. Hoří jim ta budova. Počkejte, chci nám povědět teda z plánu. Rotace, rotace. Rotace. Rotace, rotace. Baka, tu jsou tyhti, hej? A co já jsem už? Pojďte se zaboxovat do toho airdropu a ne, a zhodíme ho. Okay. Už přistál radši, se nás bojí. Já mám bouncer až, Juki! Já mám bouncer až, crashpad, crashpad! Pojďte sem! Ale na čo, však to už tu... Počkej, počkej, odej se zóny! Ty kokotko, tak to je komín. Není, počkej, tak jako vyjde. Tady je vpravo! Rotujem, hej! Co děláš? Já vezmu pak haj jak muž. Pečka, šory. Ne, bacha, teď ne, já nemám kouli ani. Já jim to zhodím. Jo, tak dělej. Počkej, 3 sekundy, 2, 1. Dobre, pojď ku mně, já jenom bejdu. Kde je Lilec? Za Lilkem. Patro, prosím, mám 130. Kobusta. Co je, já mám 300, nasrát. Tady, perfektní, tady. Jděte se. Počkej! Sjednotění! Beru čáru. Sjednotění můžu, tady. Z tohle boxu rotujem. Nějaký matro? Počkej. Tam takhle, oni budou rotovat. Kam, kde bereš ty? Pojďte, tady. Crash pad plus bounce pad. OK? Čekejte. Puste mě doprostřed. Ještě ne. Háš! Já tež. Lilku, ty jsi žena nebo čo? Ako rotuješ? JUKI! Pust rolí! Lilek! Nenechávaj Maťu! Co tu robíte, chlapci? Odkopej je. Neboj, nemám. Kdy? Lilek, čau, kamarád! Máš nějaký matro? Vylez nahoru nějak! Lilku. Kamo, to co je za komandy? Kokos! Já jsem ho vyklel!